Renault Megane patří mezi jedny z nejúspěšnějších francouzských vozů posledních 20 let. Za tu dobu se hatchbacků a kombíků nižší střední třídy prodalo přes 6,6 milionů kusů. Tohle auto, ve kterém sedíme, je nyní 4. generace. Stejně jako poslední novinky Espace a Kadjar stojí na modulární platformě CMF a tak tedy přináší novou generaci motorů, atraktivní design a moderní techniku. Zvenku ji bezpečně poznáte především díky unikátnímu podpisu denního svícení ve tvaru písmene C. Vůz nabízí i plné LED světlomety a zezadu si pak tvar LED světel s 3D efektem určitě také nespletete. Na výběr je z celkem 10 barev, z níž naše testovací verze je v červené metalíze a musím říct, že autu opravdu hodně sluší. Novinkou na palubě jsou i moderní technologie. Z asistenčních a bezpečnostních systémů nechybí aktivní nouzové brždění, adaptabilní tempomat, čtení dopravních značek, hlídání mrtvého úhlu anebo automatické přepínání dálkových světel. Unikátem v segmentu nižší střední třídy je plně barevný head-up display, který promítá do zorného pole řidiče informace o rychlosti, navigaci, dopravních značkách a eventuálně informace z infotainmentu. Naše verze má i prémiový audiosystém značky Bose. Pod kapotou je přeplňovaná 1.6 TCE o výkonu 205 koní spojená s automatickou převodovkou EDC. Pokud byste chtěli GT v manuálu, bohužel tato možnost neexistuje a GT se bude prodávat výhradně pouze s touto 7stupňovou automatickou převodovkou. Vrcholný model GT v podstatě používá techniku známou z ostřejšího Clio RS. Vedle té již zmiňované přeplňované 16 stovky, která je, jak jsem již říkal, výhradně spojená s převodovkou EDC. Ji poznáte podle předního nárazníku s většími průduchy, zadního nárazníku s dvojicí koncovek výfuku, z níž teda pravá je falešná, stejně jako difuzor. Uvnitř je navíc několik modrých pruhů s prošíváním, specifická grafika budíků a sportovní sedačky s integrovanou hlavovou opěrkou a s bočním vedením. Další technickou inovací, která stojí za zmínku, je systém For Control, tedy natáčení zadní nápravy. Do 60 km za hodinu zatáčí kola proti směru jízdy o 2,7 stupně a nad 60 km za hodinu se pak zadní kola natáčí stejně jako přední kola o 1 stupeň. Nyní se trošku detailněji pověnuju interiéru, protože interiér díky novým inovacím a novému systému Airlink a novému vlastně dotykovému displeji nebo chcete-li tabletu, který je na středové konzoli, stojí opravdu za trošku delší povídání. Za zmínku stojí, jak si Renault pohrál s nastavením vlastně všech displejů, které tady v autě jsou, protože pomocí tohoto tabletu a pomocí nastavení vlastně jízdních režimů a nastavení všech 3 displejů, které tady jsou, můžete měnit grafiku. Displeje, který je v zorném poli řidiče, to znamená klasický, kde je tachometr, otáčkoměr, palivoměr, ukazatel teploty. Můžete měnit jeho barvičky, to znamená podsvícení, jestli je modrý, zelený, žlutý, oranžový. Můžete měnit také, jestli chcete mít otáčkoměr klasický, analogový s ručičkou, nebo jestli chcete mít pouze digitální. Závěrečné hodnocení Meganu GT. Zvenku designově nádherné auto, interiér povedený, zvyknul jsem si i na ovládání tabletem, na veškeré ty elektronické vychytávky, které tady v autě jsou.
Malinko rozpačitý jsem byl teda opravdu z té automatické převodovky, která někdy řadila opravdu hodně zmateně. Ale co je na tomto autě skvělé, je, že tohle auto pořídíte někde okolo 600 000 korun. Těším se, protože tohleto GT je taková ochutnávka Renault Sportu, tak já se opravdu těším na opravdu ostrou verzi Meganu RS, která má přijít někdy koncem letošního roku. A tak jak se já těším na Megana RS, tak se samozřejmě těším také na další díl rubriky Za volantem.